Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl, blíží se nám Silvestr, zítra to propukne, uvítáme nový rok 2022. A proto si dnes budeme povídat nejen o tom, jak se obléci na Silvestra, respektive o crazy kombinacích, o jiných kombinacích, proč si dovolit něco, co je takzvaně přes čáru a proč nám to může udělat dobře a rozšířit nám to obzory, takže i o tom si budeme povídat, ale samozřejmě si povíme něco i o slevách, protože nám na www.lagabriela.cz odstartovaly právě aktuálně slevy. Takže jestliže si chcete pořídit kousek, který je kvalitní, krásný, možná trošku jiný a nechtěli jste si ho koupit za plnou cenu právě z tohoto důvodu, že jste si nebyli jisté, tak teď, když máte aktuálně slevičky, je ten správný čas. Takže si povíme, jak nakupovat ve slevách, jenom malinké zastavení, na co si dát pozor a proč ty slevy jsou tak fajn, když třeba váháte, nevíte a tak dále. Takže tento díl nejenom o slevách, nejenom o crazy kombinacích, ale samozřejmě také zastavení a zamyšlení se nad rokem 2021, který mnohé vzal a mnohé také přinesl. Takže pojďme na to, pojďme na první video a jak jsem říkala, trošičku to dneska bude šílené. Udělali jste někdy něco jinak? Udělali jste něco šíleného? Namalovali jste se třpytkama, jako když vám bylo třeba 15? Nebo jste si koupili šílenou paruku, jako mám teď na sobě já, a šli v ní po městě a prostě se jenom bavili tím, jak reagují ostatní? Já vím, je to šílené, ale to je život, to je zábava, to je úplně super nabíjející pocit, kdy uděláte něco takzvaně přes čáru. I v módě se dá spoustu věcí dělat přes čáru a my si právě teď řekneme, jak nakupovat v těch daných slevách, jak neudělat chybu, ale třeba zkusit něco přes čáru. A moje rada číslo jedna je úplně snadná. Toužíte po něčem třeba třpytivém, ale máte pocit, že už to není třeba pro vaši věkovou skupinu, nebo zase nějaké další dogma, mol v hlavě, který vám říká, a to už není pro mě, to nechám mladším a podobné povídačky. Hoďte to takhle dozadu za hlavu a řekněte si, a já to udělám, tentokrát to udělám, prostě si to koupím. Když totiž něco vevnitř volá po kamínkových věcech, tak to prostě udělejte. Udělejte to teď a tady a vlastně slavy jsou ten správný moment, kdy si můžeme trošičku zahazardovat s tím, co si do toho šatníku pořídíme. Takže to může být třeba sukně, nenosím sukně, může to být něco kamínkového, může to být něco ve výrazné barvě, abyste se vždy bála nosit výrazné barvy, ale jako máte na to chuť, ale vlastně vám něco říká, že to není úplně to pravé, protože se to třeba nehodí. Těch věd byste tam určitě doplnili vy na druhé straně milion. Já je poslouchám na obchodě už dlouho a znám je, mohla bych vám je takhle sepsat, asi byste se divili, co všechno jsou ženy schopné vymyslet, aby obelstili svá srdce, obelstili své vnitřní světy a rozum vyhrál vlastně tu válku, kterou vevnitř bojuje spousta žen. Takže bod číslo jedna, rada číslo jedna je, zkuste tentokrát si koupit něco, co je takzvaně přes čáru. Pro každého z nás, z vás, to samozřejmě je úplně něco jiného. A já tady zrovna vypíchla kamínky, protože kamínky
kaminky obecně jsou kontroverzní téma. Mnoho z vás zná můj názor na kaminky a je jednoznačný. Pokud se vám kaminky líbí, noste je. Jsou omazující, dokážou ten fokus, to, kam se dívá ten druhý člověk, nasměrovat tam, kam vy chcete. Takže třeba, jestliže mám bříško nebo širší boky, dám si kaminky tady na tuto partii do vlastně oblasti prsou, tak všichni se budou dívat spíše na obličej, nikdo si nevšimne třeba širších boků. To jsou velice, velice jednoduché hry, které se dají hrát s módou. A když neholdujete kaminkům, zvolte velký náhrdelník, zvolte velkou brož, zvolte něco, co upoutá pozornost nahoru. Zpátky ke slevám. Rada číslo 2 nebo bod číslo 2, vemte to jak chcete, takové prostě co já se vždycky zaměřuji u slev, tak je volte kvalitu. Nikdy si ve slevách nekupujte něco kvůli toho, že to stojí 190 Kč. Většinou vám to vydrží velice málo, je to úplně na pomalu jedno použití a nepřináší to takzvanou hodnotu. O hodnotě možná budeme mluvit i v dalším roce a budeme si povídat, protože hodnota toho zboží nebo těch kousků má několik fází. Jedna hodnota je, z jakého materiálu je to vyrobené, kdo to vyráběl, jaké barviva jsou použita a tak dále. A pak tu hodnotu tomu dáváte samozřejmě i vy, protože tím, jak to zkombinujete, jak to nosíte, jestliže ten kousek máte ráda, tak tomu přidáváte tu přidanou hodnotu ještě i vy. Takže bod číslo 2, vybírejte kousky kvalitní. Když si koupím ve slevě kašmírový kabát, no tak palec nahoru, protože kašmírový kabát s vámi bude, dokud si do něj vejdete. Samozřejmě do slev chodí často desortiment velikosti třeba 34 a 46 nebo jenom 38. Je to tak a úplně vám řeknu, proč vlastně slevy jsou. Potřebujeme vyčistit ten prostor na novou kolekci, potřebujeme trošičku místa a když už máme ty kousky po jednom kuse, velmi těžko se nám vystavují na prodejně, protože pak je všichni chcou, ale většinou ve všech ostatních velikostech, než je zrovna ta daná velikost, která tam visí. Takže tím, že nakoupíte ve slevě, tak nám vlastně pomůžete a pomůžete nám k tomu, abychom vám mohli přinášet další nové kousky, které vlastně díky tomu, že si koupíte něco ve slevičce, tak můžeme pořídit a budeme mít na ně místo. Takže velmi, velmi děkujeme všem, kteří si dají tu práci a hledají a ještě objeví třeba něco, po čem toužili, ale buď je nepustila peněženka, jak se říká, anebo prostě na to neměli odvahu. Jsou to věci jako třeba samety, kterých se lidé bojí se jich zbytečně, jsou to překrásné barvy, které vám dodají nádherný podton do obličeje, ale pozor, tady opravdu studené typy. A bod číslo tři je úplně, ale úplně jednoduchý. Kupte si ve slevě něco, co se do toho šatníku ale dá alespoň trošku zkombinovat. Řeknu vám to úplně jednoduše, když budu mít šatník založený jenom na černé barvě, nebudu tam mít vůbec nic teplého a koupím si tam něco oranžového, tak ano, dá se to tam zkombinovat, ale musím vědět, že to budu nosit jako černo-oranžovou, že budu třeba celá v černé a budu mít oranžové jenom rukavice. Pak to dává smysl, ale musíte s tím být ztotožnění. Někdy vidím v šatnicích to, že se lidé ponakoupí ve slevách vzorované věci, kde ani jedna barva z toho vzoru nekoresponduje s tím šatníkem a najednou to tam prostě nejde dokombinovat, nehraje to, visí to tam, ať už to stálo 190 Kč po slevě nebo 1900 Kč po slevě, je to úplně jedno, prostě to tam nepasuje. Takže bod číslo 3. Alespoň trošku to musí dávat smysl. Prostě kupujte si věci tak, aby dávaly smysl. A když jsme u toho, jak co kombinovat a jak co nakombinovávat do různých variant a různých šílených věcí, které vy možná na druhé straně pokládáte za nenositelné, třeba vzor se vzorem nebo různé barvy, tak se pojďme podívat na video, kde vám ukážeme takovou malou ochutnávku z toho, když prostě kombinujeme takzvaně po našem. Thank you.
Pořídit nejenom oblečení, ale také boty. Je tam spousta velikostí 40, 41, 39, prostě různých, které zbyly takzvaně po jednom kousku a budeme velmi rádi, když si třeba vyberete vy zrovna a uděláme vám radost, protože víme, že také mnoho žen má větší velikost nohy, špatně se jim schání boty. Myslíme na vás i při objednávkách v létě, takže to vám můžu takzvaně trošičku poodhalit už jaro-léto, protože samozřejmě už je dávno objednané pro vás. No a když se vrátím k tomu videu, tak jste viděli kombinace, které nás vyloženě baví. Hrajeme si s materiály, hrajeme si se vzory. Během tohoto roku jsme se učili a ukazovali vám především různé kombinace. Ukazovali jsme vám, že móda je hra, že móda může být velká zábava, že to není jenom povrchní záležitost a že to není marnivost se oblékat krásně. Bylo nám to takto podsunuto, bylo nám to takto řečeno, že móda je marnivá, že je to jenom povrch, že je důležité, co je pod povrchem. Já si myslím, že ani jedna z těchto vět není pravda. Vždycky ta pravda je někde na pomezí, to znamená, že ano, je důležité, kdo jste vy vevnitř, kdo jsem já vevnitř, jací jsme, jaký máme charakter. Zda jsme schopné se postavit za správnou věc v tu správnou chvíli. To je velmi důležité. To víte, že ano. Ale ten povrch je neméně důležitý. Tak jako je důležité vaše tělo, tak je důležité vaše vnitřní a péče o něj. Takže nedá se říct, že je důležitá jenom jedna z těch věcí. A samozřejmě, kdybychom se zaobírali jenom venkem a nedívali se dovnitř, tak je to také pohled jenom z jednoho úhlu. Takže pojďme to takhle všechno rozmazat a pojďme si říct, že důležitý je celek. A když celek dáme dohromady, tak svítí a nabíjí. A nabíjí nejenom toho člověka, ale nabíjí každého, koho potká kolem. A o tom je život. Kdokoliv vás potká, ať je obohacen vaší krásou, vaší energií, tím, kdo jste ve skutečnosti. Zahoďte zlost, zahoďte hněv. Ano, všechny nás štve někdy ten život a někdy nám dá velké a těžké úkoly před nohy a řekne tak, a co teď? A jak se ty s tím vyrovnáš? A vy máte několik možností. Vždycky se můžete uzavřít do takzvané oběti a říct, já jsem taková chudinka, jenom já mám ten osud těžký. Nebo říct, ne, tak to nebude. Já to nějak zkusím, já nějak půjdu dál. A to vám přeji do roku 2022. Najděte svůj směr, najděte, jak můžete jít dál. I když to bude těžké, náročné, krůček po krůčku, ale vy to zvládnete. Vy to zvládnete, protože my všichni jsme napojeni dohromady a chceme to samé. Všichni chceme to samé. Jenom o tom vzájemně nevíme. Chceme žít v harmonii sami se sebou, v harmonii s ostatními. A tak to prostě je. Takže, co říct?
Ženy milé, já jsem velice ráda a s pokorou děkuji za všechny vaše objednávky, za všechny vaše komentáře, nádherné e-maily, telefonáty. Mně bylo ctí vás blíže poznat, i když je to e-shop, ale já vás vlastně, mám pocit, že vás znám, že když si zavoláme, tak jako bych věděla, kdo jste. Ty, co si u nás objednávají i pravidelně, tak už se vždycky usmějí, už vím i, co se vám líbí, všímám si, jaké velikosti si objednáváte, jak to kombinujete. Mám obrovskou radost, že si ty šatníky tvoříte, že si děláte ty rodinky, které jsme se naučili takzvaně za pochodu za ten rok. Já věřím, že do roku 2022 se budeme opět setkávat každý čtvrtek v 6 hodin na YouTube a budeme mít možnost takto rozdávat to, co nás baví, to, co je náš svět a ukazovat vám, že móda není jenom o povrchu, že móda má hlubší smysl, nebo může mít hlubší smysl a že nás to bude společně bavit a naplňovat tak, jako v tom roce 2021. Já děkuji osudu, děkuji za všechny životní zkoušky, které přede mě dal. Nebyl snadný ten rok 2021 a asi neznám člověka, který by řekl, že byl snadný. Ale ukázal ty správné osoby, otevřel náruč k zákazníkům, o kterých jsem ani nevěděla, že mají tak hojné srdce. A vám všem, kteří nás podporovali, byli tady, my jsme byli pro ně, tak velmi, velmi děkuji, protože to je pro mě něco, co se nedá slovy popsat, nedá se to takzvaně ani ohodnotit a je to opravdové bohatství. A já vám můžu říct, já se cítím s vámi všemi skutečně bohatá. Kéž byste se takto cítili i vy se mnou. Děkuji vám. A užijte ten Silvestra zítra, vemte si na sebe třeba růžovou paruku nebo nějakou zajímavou kombinaci, ať už budete v pohodlí domova nebo vyrazíte někam na chatu, prostě rozjímejte, udělejte si to takové, jaké to chcete mít, i kdybyste to prospali. Ale uvidíme se znovu v novém roce, opět ve čtvrtek v 18.00 na YouTube La Gabriela. Jestliže máte chuť, tak teď na www.lagabriela.cz najdete kousky ve slavě, malá ukázka tady za mnou, kde můžete vidět, že se tam najdou i velmi ryze praktické věci, jako třeba svetříky, které si myslím, že prostě unosíte v každém období, takže nejenom crazy záležitosti šílené, ale i takové pilíře šatníku. Samozřejmě teď jsem vzala něco pro teplý typ, ale jsou tam i pro chladnější typy, co se týká barevných kombinací. A já už se s vámi musím rozloučit, i když nerada, a takhle vám aspoň posílám virtuální pusu. Mějte se.